Jak je veliký Danisek? Jak je veliký? Ukáž. Tak. Jak je veliký? Jak je veliký? Tak. Tak je veliký. Tak. Tak je veliký, tak moc. Ten je veliký. Ještě ukaž Dani, jak je veliký Danisek. Jak je veliký. Tak, šikula. Tak, tak, šikula. Tak moc je veliký, tak. Tak. Tak, no jako ten strom, že? Skoro jako ten strom. Jo, jo. Tak. Tak. Tak moc. Tak zatleskáme. De. Tak veliký, jo. Co to říká ten Danisek? Jo. Je šikula ten chlapeček můj. Tak. Jo. On i sám stojí teďko, jo. Stojí sám, pán stojí sám. No to je šikula. On už skoro bude chodit. Tak. No jo. Jo.